Čau lidi, vítejte na dnešní kytarové akademii. Dneska chci s váma probrat pár jednoduchých v podstatě základů úplných na kytaru, takže pokud jste lidi, kteří kytaru nějakou čerstvě teďka dostali, koupili, akustickou ideálně a chcete se na ní učit hrát, tak jste tu správně. Nebo pokud máte za sebou nějaký první lekce třeba někde kytary, takže můžete spolu se mnou tady se podívat na nějaký další detaily, co se s tím dá a nedá dělat s tímhle nástrojem. Tak, úplně takový prvopočátek toho, co by člověk měl, nebo co si myslím, že je jako důležitý, tak pokud se učíte na kytaru, tak jsou důležitý dvě věci. Jedna je, abyste se furt zlepšovali v tom, co děláte. A druhá je, aby vás to bavilo taky. Takže aby to mělo nějaký progres a aby z toho třeba už jako něco vylejzalo nějaký zvuk. No a já se pokusím tady dneska zapojit v obě tyhle věci v téhle první nějaký hodině. Takže první, co zkusíme, je, takže se naučíme takzvaný akord e-moll. Zapomeňte na to, jak se to jmenuje, klidně, anebo si to pamatujte, je to e-moll. A jsou to v podstatě tyhle dva jako tóny, který držíme tady. Je to první, druhý pražec a hnedka pod tím, jo. A můžete takhle buď to do toho strouhnout, nebo můžete to nějak zkusit vybrnkat. Asi vybrnkávání pro vás bude těžší, takže takhle strouhněte jenom a máte první akord. Asi na začátku spíš vám to bude znít nějak takhle. Nic moc. Ale to nevadí, takže to je první akord, jo? Takže si zkuste se povolit, zas tam ty dva prsty nějakým způsobem dejte a zase zkuste strouhnout, jo? Co to udělá. Tak, tohle je první takový cvičení, zase pauza a strouhnout. Tak, druhý, co můžete udělat, tak je takzvaný akord A2. A ten akord A2, ten je vlastně velmi podobný jako e-moll, jenom to dáte na ty... Jenom ty dva prsty posunete o ty další struny dolejc, jo, jako na ty tenčí struny. Takže a zase můžete strouhnout. Takový hezký otevřený akord A2. A zase můžete si dát pauzu, v ruce můžete vyklepat a zase A2. A pokud vám to už bude takhle hezky znít, oba ty akordy, tak je na čase začít měnit, jo? Tak. Skvělý. Já si myslím, že pokud se vám tohle daří, tak už máte výměnu takových dvou celkem použitelných akordů. A pojďme se teda podívat, takže tohle je jedno takové nějaké cvičení, pokud s tím zápasíte, tak ho zkoušejte. A druhý, co se zkusíme podívat, je pravá ruka, pravá, ta, kterou držíte trsátko, anebo s ní nedržíte nic, možná asi lepší pro začátek. Klidně se na trsátko vyprdněte a zkuste zatím jenom strouhat takhle na prázdno a postupně třeba s tím trsátkem začněte, anebo pokud chcete, můžete trsátkem, takže záleží na vás, zatím klidně takhle prostě si udělejte nějakou jako buď to nějak nechtama, nebo udělejte takovou nějakou špetku prostě a nějak těma nechtama to strouhněte. Tak a zkusíme si vzít ten e-moll a budeme si levou nohou klepat já nevím, jestli to slyšíte, prostě přes můj mikrofon. První, druhá, třetí, čtvrtá. První, druhá, třetí, čtvrtá. Druhá, třetí, čtvrtá. První, druhá, třetí, čtvrtá. První, druhá, třetí, čtvrtá. První, druhá, třetí, čtvrtá. Takže na tu první takhle strouháme. Tak, takže budeme strouhat. Pokud se vám daří takhle strouhat na tu první, druhá, třetí, čtvrtá, můžete vyměnit akordy na ten A2. Druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá. Jo,
Jo, super. Takže jestli i tohle zvládáte v pohodě, tak je na čase zkusit si tu pravou ruku trošku svižnit, jo? Dáme si první, druhá a na tři. První, druhá, třetí, čtvrtá, jo? První, druhá, pardon. Takže první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá. Jo, zase s obměnou, když tak. První, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá, třetí, čtvrtá. Pokud nebudete stíhat, zkuste pomalejc, jo? Ale ať to má pravidelnost. Takže první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá. Sami, jo, pojďte. První, druhá, třetí, čtvrtá, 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 první, druhá, třetí, čtvrtá. Skvěle, myslím, že vám to jde skvěle, ačkoliv tam na vás nevidím, tak vám důvěřu, že jste dobrý a že vám to jde. Tohle je samozřejmě takový úplný začátek, ale aspoň ta kytara už trošku zní, ona kytara je prostě mrcha těžký nástroj celkem na naučení se. A já věřím, že tohle je taková kombinace, že zároveň trénujeme nějakou pravidelnost, rytmus, trošku tu levou ruku trénujeme a zároveň ta kytara vydává docela hezký zvuk. Tak jo, přátelé, ať se vám daří, mějte se a čekám na vás na další lekci velmi brzo. To uvidíte tady na kanále. Mějte se. Ahoj, čau.